Žraloci jsou paryby, které žijí na Zemi už přes 420 milionů let. Dneska si řekneme pár situací, kdy jsme se s nimi mohli setkat v Pirátech. Když nepoctiví piráti zničili loď Hektora Barbossy Cobra, tak byla většina členů posádky zabita žraloky. Žraloci přebývali i u dvou ostrovů z prvního dílu, a to u ostrova Isla de Muerta a u ostrova, kde Barbossa vysadil Elizabeth a Jacka. Souhlasil jsem, že ji propustím, ale to ty si nestanovil kdy a kde. Skram na krku nosil přívěšek se žraločím zubem, který mu měl přinášet štěstí. Posádka Tiché Máří získala v Ďáblově trouhelníku na svou loď některé nemrtvé žraloky, a to konkrétně žraloka Bílého, žraloka Kladivouna a žraloka Mako. Tyto žraloky pak vypustili na Jacka Sparrowa, Henryho Turnera a Karínu. Díky žralokům se ale nakonec Jack a Henry dostali v bezpečí na ostrov. Po zlomení Poseidonova trojzubce a všech kladeb oceánu se žraloci pravděpodobně stali znovu živými. Na jedné vymazané scéně z Prokletí černé perly mělo být, že Jack zachraňoval Elizabeth poté, co je oba nechal Barbossa skočit do moře.